Určitě jste všichni zvědaví, jak se dostane jídlo z malinkatého semínka až přímo na váš talíř. A dneska společně prozkoumáme naprosto úžasnou cestu potravin a odhalíme, co všechno musí podstoupit, než se dostanou k nám domů. Začínáme. Úplně každé jídlo začíná jako tahle malinkatá sazenice, která potřebuje péči, vodu, půdu, aby mohla růst. Ale víte, co vše je potřeba, aby z této malé sazenice vyrostla silná, plodná, krásná rostlina? Samozřejmě, že kromě lásky a pozornosti farmářů to zahrnuje i spoustu energie na zalévání a ochranu před škůdci. Až rostliny dosáhnou své dokonalosti, nastává čas sklizně. A tento okamžik je naprostým vrcholem mnoha měsíců tvrdé práce. Následuje balení, někdy zpracovávání, které může znamenat další využití energie a zvýšení CO2 emisí. To nechceme. A je důležité tedy hledat způsoby, jak tento proces zefektivnit a minimalizovat jeho dopad na naši nádhernou modrou planetu. A nyní naše potraviny podnikají dlouhou cestu, často přes celý kontinent, aby se prostě dostali z farmy až k vám domů, na váš talíř. Prosím vás, uvědomte si, že úplně každý kousek jídla právě na vašem talíři může mít za sebou tisíce kilometrů. Představte si třeba takový banán, který se narodil pod sluncem Jižní Ameriky, nebo kiwi, které vyrostlo na zelených pláních Nového Zélandu. A právě tato exotická dobrodružství na talíři mají sice svůj půvab, ale bohužel také skrývají příběh o dlouhých, nikdy nekončících cestách, mnoha přestupech a bohužel o velkém množství emisí CO2, které se při jejich dopravě uvolňují do naší atmosféry. Na druhou stranu máme naše lokální hrdiny. Mrkev, která vykoukla ze země, a to jenom pár kilometrů odsud. Nebo úžasný sladký jablíčka, která možná dozrávala právě na stromu, na který vy se koukáte každý den z vašeho okna. A právě tyhle plodiny nemusely překonávat oceány ani přistávat v nákladních prostorách letadel, aby se dostaly na váš talíř. Jejich cesta byla kratší, což znamená méně emisí a čerstvější chuť. Takže, když si vybíráte mezi avokádem a lokálně pěstovanými bramborami, tak si vzpomeňte na jejich cestu, protože úplně každý kousek jídla má svůj příběh a my společně máme možnost rozhodnout, jaký příběh chceme podpořit. A podporou lokálních farem nejenom, že pomáháme naší nádherné planetě dýchat lépe, ale my si také užíváme čerstvost a chuť, která přichází přímo z naší země. Tak a teďka malá výzva pro všechny. Pojďme společně vypěstovat rostlinku. Já vás to naučím a vy to můžete doma vyzkoušet. Jo? Velmi jednoduchá věc. Vezmete si kelímek od jogurtu například. Navíc ho vlastně i tím recyklujete. Ze spodu uděláte dírku, jo, tady to je prostě důležitý. A dáme dovnitř jenom hlínu, koukejte, šupky, dubky. Máme tady semínka. Ty tam nasypeme. Sypeme semínka, jsou tam. No, trošku to ještě udusáme, aby semínka byly hezky vevnitř. Zalejeme. Tak, a to je celý. Pojďte to vyzkoušet. Držím vám pěstě. A pak už jenom dáváte lásku, povídáte si s tou rostlinkou, můžete do ní dát nějaký záměr, cokoliv, protože právě ta láska a péče je to nejdůležitější. Pojďte do toho. Když je oxidu uhličitého ve vzduchu hodně, může to být pro nás jako lidi i pro celou planetu nebezpečné. To ale neznamená, že by uhlík sám o sobě byl škodlivý. Vždyť je to jedna ze základních stavebních jednotek našeho světa. Pro půdu, ze které získáváme potravu pro sebe i pro zvířata, je ale úplně nezbytný a my bychom měli dělat zkrátka úplně všechno proto, abychom půdu zbytečně nevyčerpávali a právě ten uhlík zpátky do půdy vraceli. Je dobré držet se několika zásad. Prvním krokem je rotace plodin. To je, jako byste dali půdě pravidelnou dovolenou. A místo toho, abychom pěstovali stále stejnou plodinu, která by půdu unavovala a vyčerpávala, střídáme, co na záhonu roste. Když tedy sklidíme hrášek,
můžeme úplně na stejné místo vysadit pórek. Příští rok třeba zase rajčata nebo mrkev a pak třeba řetkvičky nebo kedlubny. Každá plodina půdu vyživuje a zatěžuje jinak, což pomáhá udržet půdu zdravou a plodnou. A představte si, že některé rostliny se mají rády a vzájemně si pomáhají. Už staří indiáni třeba věděli, že kukuřice si náramně rozumí s fazolí a dýní a sázeli je k sobě, uctívali je a pojmenovali je jako 3 sestry. Druhým krokem je používání méně chemikálií. Místo, abychom na škůdce a nemoci používali chemické přípravky, tak využíváme přirozené nepřátele škůdců, jako jsou užitečný hmyz anebo právě ptáci. Je to trochu jako když si místo prášku na bolest hlavy dáte odpočinek a šálek bylinkového čaje. Příroda má často zkrátka ty nejlepší recepty. Mňam. A konečně kompostování. Přátelé, voilà! Takže úplně veškerý organický odpad, od rostlinných zbytků po kuchyňský odpad, se promění v kompost. A ten pak používáme jako přírodní hnojivo. Místo, aby odpad skončil na skládce, tak my vracíme živiny zpátky do půdy a tam podporují další generaci rostlin. A tyhle kroky nám ukazují, že pěstování potravin může být v harmonii s přírodou. Takže co říkáte? Jste připraveni zasadit semínko změny? Protože úplně každá malá sazenice, kterou pečlivě pěstujeme, může vyklíčit v lepší budoucnost pro naši planetu Zemi.